V Malých Hošticích slavili občané po čtyři sobě jdoucí dny svátek odpustu. Jednotlivé dny byly plné nápaditých a předem připravených činností tak, aby si slavnosti užívali celé rodiny. Začali jsme ve čtvrtek a to zábavným odpolednem pro naše děti. Byla tam různá stanoviště, děti plnili úkoly, mohli si vyrobit různé výrobky. Pořadatelé si připravili pro nejmladší spoustu atrakcí, soutěží, her a dalších zajímavých volnočasových aktivit. U některých stanovišť rozhodovala přesnost a rozvaha. U jiné disciplíny hrála hlavní roli rychlost, zručnost nebo správná koordinace pohybů. Radovali se, měli tam deskové hry a celé to odpoledne probíhalo v krásném slunečném počasí, takže až do pozdních hodin, až do vysílání rodinného filmu Psí poselství si děti vlastně hráli, točili se na kolotoči, skakali na hradu. Ráda jsem s dětmi přijela, zúčastnili jsme se, zapojili. Moc rádi jsme se účastnili také společné modlitby v kapličce a budeme držet palce, ať i ta neděle moc dobře dopadne. Gratuluji jim, přeji hodně úspěchu, hodně sil do další práce, no a samozřejmě pevné zdraví. Někteří účastníci využili příležitosti a zkoušeli pod odborným vedením bubnovat. Pátek byl určen starším dětem a mládeži a mladým lidem, protože jsme měli pozvané rockové kapely a před těmi rockovými kapelami si mohli vyzkoušet lidé, jaký mají rytmus, jak umí bubnovat, protože jsme měli pozvané tady bubeníky, byla bubenická show a bubenický workshop. Milou součástí byla nápaditá výstava. Součástí oslav byly i hudební produkce, které se prezentovaly do večerních hodin. V sobotu včerejšek byl už horší, protože nám moc počasí nepřálo, pršelo, přesto se lidé sešli na krásnou dechovou kapelu z Jižní Moravy na Glorii a odpoledne už, nebo večer už hrála k poslechu opavská kapela. Součástí akce byla výstava zahrádkářských výpěstků, která upoutala zaslouženou pozornost. Do výstavy se zapojili jakožto autoři i chlapci a děvčata z místní základní školy. Nechyběla ani široká škála dobrot. Přímo pod širým nebem se konala slavnostní bohoslužba a ani chladné a chvílemi deštivé počasí neubralo tomuto setkání na důstojnosti a velkému počtu přítomných občanů všech věkových kategorií. Ta jaksi přímluva, ta modlitba, ta naše snaha vnitřní má určitý význam. A tak jsem rád, že opět po roce jsme se mohli zde setkat v takové té atmosféře opravdovosti a chtěl bych popřát všem krásnou sváteční neděli. Já věřím, že ten dnešní den, ten nedělní pomši svaté, se lidé odpoledne sejdou a to, co včera chybělo těm dětem, tak si dneska ty děti vynahradí. A já bych touto cestou chtěla hrozně moc srdečně poděkovat všem místním spolkům, všem jednotlivcům, všem dobrovolníkům, kteří se opravdu na té, bych řekla, náročné přípravě odpustu podíleli. Tradiční svátek narození Panny Marie si takto občané místní i z okolí užívali při příjemných chvílích společného setkání. A že ten odpust dopadl tak, jak dopadl i přes nepřízeň počasí, tak já jim za to srdečně děkuji, protože pomoci druhých si nesmírně vážím. Oni to všichni dobře ví a myslím si, že tolik dobrovolníků a tolik lidí, kteří nám pomáhají, je velká vzácnost. Tak já bych si přála, aby to tak i nadále pokračovalo. I když počasí dneska tolik nepřeje jako v minulých letech, tak jsem rád, že přišlo hodně lidí a věřím, že si to užili nejen na mši svaté, ale i na čtyřdenním odpustu. A samozřejmě přeji malohoštickým obyvatelům, aby i další dny prožívali ve stejné pospolitosti, jak ty čtyři sváteční.
týdne. Děkuji moc Malohoštickým v čele s paní starostkou Mirkou Konečnou za laskavé pozvání. Moc ráda jsem přijala, a to nejen proto, že jsme jedna farnost, totiž Velké Hoštice, Malé Hoštice a Chlebičov, ale proto, že máme spolu opravdu moc hezké přátelské vztahy. Za toho si moc cením a za to jí děkuji. Je mi inspirací. Z Malých Hoštic Radana Doležilová.